Už 84. narozeniny oslavil v pondělí 13. listopadu Karel Brückner. O tom, proč měla česká trenérská legenda náskok před ostatními i jaké to bylo pracovat s ní v roli hráče a pak asistenta, hovoří ve speciálním videorozhovoru expert Vlastimil Palička. 84. narozeniny oslavil v pondělí Karel Brückner, trenérská legenda, a Vlastimil Palička mu měl velmi blízko, protože vy jste byl jeho svěřencem a pak i asistentem. Co se vám při zmínce tady toho jména vybaví na první dobrou, nebo nejvíc? No, na první dobrou a nejvíc se mě vybaví, že to byl nejlepší trenér, nebo kterýho jsem kdy poznal. A teď po zkušenostech životní zkušenosti z fotbalu, tak tvrdím, že nejprogresivnější ve své době, mám o to spoustu důkazů a vzpomínek a musím říct, že i jsem z něho čerpal určité věci jako a nedám na něj dopustit. Když jste mluvil o té spoustě důkazů, které máte, protože to byl z vašeho pohledu progresivní nebo nejprogresivnější trenér, řekněte mi jeden nejvýraznější. Jeden nejvýraznější byl, že už v roce 1984, ano, už potřeba říct v plnosti, jsme pod trenérem Brücknerem dělali, já jsem byl jako hráč, Sigmy, taktické tréninky. Taktické tréninky, útočné fáze i obranné fáze, což dneska je klíčová záležitost jako v tom moderním fotbalu, ale on s tím přišel jako první a do toho patří i standardní situace. Těmi byl prosulý. Ona je spousta historiek o těch signálech, dokonce, že v Olomouci se srazili dva hráči a vykolili tím soupeře a byl z toho gól. Jakou vy si vybavíte vy třeba nejvíc? Nebo nějaký kousek? Já si vzpomínám, že jsem seděl na tribuně, já jsem v Sigmě pracoval i jako sekretář klubu. Tak v té době jsem seděl na tribuně při zápasu a mužstva Sigmy, kopal se tam trestný kop a přede mnou seděl trenér Cipro a jeho asistent, teď to jméno Pešice, si rychle... Josef Pešice. Pešice, Pepik Pešice. Dobře jsme se znali, ale teď mě to jméno vypadlo. A oni tenkrát mě neznali ještě. Jako jo. A já jsem přesně věděl, co se bude dít jako na tom hřišti, jaký signál jako se bude hrát, už jsem věděl podle těch hráčů, kteří se k tomu... Jako, a oni to nevěděli. A oni nechápali vůbec, jako, co se tam děje, vůbec nevěděli. Jako, a byli překvapení, jako, že já jsem, ale byl z toho gól samozřejmě, jo? Tak já už jsem to dopředu věděl, jako, že to bude asi ten signál a že to dopadne dobře, ale oni jako z toho byli překvapení. A když on přišel se zónovým bráněním, on první, já jsem sledoval i evropsky, tenkrát byl jeden program v televizi a nebo dva a neviděli jsme moc těch evropských fotbalů, ale některé ty důležité zápasy, tak nikdo nebránil ty standardní situace, rohy a ze strany, bych řekl, zónově. Ale tady trenér Brückner už to s náma dělal a musím říct, že dneska, když se dívám na ta utkání v evropských soutěžích, tak skoro 80% týmu brání zónově. Takže on s tím přišel opravdu nejenom u nás, ale i v Evropě jeden z prvních. Když jste vzpomínal tu standardní situaci, slyšel jste i, jaký pak hodnotili pánové Cipro a Pešice? No, tak jako hrozně se tomu divili, jako jo. A že, ocenili spíš, jako, no, nebo nedocenili? Ne, oni to vnímali jako nedorozumění jak těch hráčů. To byla totiž taková, jako, že oni se zastavili, ty dva, u toho míče a teď jako by se dohadovali a teď to rozehráli. Jako, jo. Ale tak ono to byl jenom jako takový fígl, ale oni věřili, že se to tak stalo. No.
Nutno říct, že zajímavým vývojem prochází i fotbalová terminologie, protože vy jste hrávali pressing, ale říkali jste tomu jinak, jestli se nemýlím. No, říkalo se tomu hoňte tygra, to znamená jako to napadání soupeře s míčem, dneska je to pressing. No. A bylo to vžité, že všichni věděli, co to znamená? Ne, jenom v tom blízkém okolí, ano, jako, jo, jako, takhle, že by to v celé republice třeba to se nemyslel, používalo, ano, jako, ale tak to ne. Polomouci všichni věděli, když řekli, že se řeklo hoňte tygra, tak všichni věděli, jako, o co jde. Vzpomněl byste si ještě na nějaký jeho trenérský majstrštyk? Něco, co do dneška víte, to bylo prostě ono? Tak určitě si všichni pamatujeme to mistrovství Evropy v utkání s Nizozemskem. Ano, že, když ano, se prohrávalo tuším 0-2 a vyhrálo se nakonec 3-2, přitom se hrálo pak na dva obránce, jako, jo, to v tom on byl jako opravdu skvělý a vynikající, protože on dovedl to koučování v tom utkání dovést do takových, bych řekl, situací, že riskantních, jako, jo, že to, ale hlavně efektivních, že to vždycky mělo efekt. Jako, jo. Já si třeba pamatuju jenom taková zajímavost, že on vymyslel toho stopera v závěrečných minutách, když je potřeba, tak poslat na hrot. Jako dneska to připadne jako samozřejmý, jako takový, ale přesto v té době to nikdo nedělal. Jako, jo. Ty špičkový klub, mužstva, měli svůj nějaký způsob hry a i když by to potřebovali, jako, nebo byla to stejná potřeba, jako se zmiňuji u pana Bricknera, tak to neudělali. Hráli furt to svoje, ale on dokázal těma krokama změnit nebo dokonat to utkání, dohrát tak, jak bylo potřeba a mockrát se mu to podařilo. Takže to mě jako zarazilo, že to nikoho v Evropě nenapadlo. Poslat stopera na hrot, jako v nastaveném čase třeba. On, Karel Brückner, upřímně řečeno si svá trenérská tajemství, mám pocit, nechával hodně pro sebe. Říkají to lidé, kteří s ním pracovali. Tak když budete upřímní, vzal jste si od něho více jako v roli hráče od trenéra, anebo jako jeho asistent od svého nadřízeného? No, spíš jsem si vzal jako roli hráče. Protože když jsem udělal asistenta, tak samozřejmě tréninky jsem sledoval, ale on s většinou věcí, nebo skoro ze vším, se moc nesvěřoval, jako, jo, ani jsem mě asistentem, ale já potom, když jsem dělal jako já trenéra, tak jsem to pochopil nebo chápal jako jinak, pozitivněji, tady to. Tenkrát mě to trochu vadilo, protože jsme šli třeba na trénink a jo, asistent vždycky má nějaký úkol a já jsem ho nevěděl. Dozvěděl jsem se ho až při tom tréninku, jako, že mám něco udělat, že jsem se na to nemohl připravit. Jako já rád jsem se na to vždycky chystal. No, takže jako hráč mě to dalo víc než jako asistent. Protože jako hráč si pamatuju právě, že jsme dělali ty nácvikové tréninky a rád bych jako řekl takovou úsměvnou, jako úsměrný příběh. Jako. Já jsem hrál takového toho libera, jako, jo. S odstupem organizoval jsem obranu a trénovali jsme přechod do útoku a s dlouhým míčem, dlouhým balónem. Hodně jsme, ta výstavba hry se nedělala, jako, jo. To se přenesl ten míč, jako, bych řekl, do té útočné fáze. A já jsem to měl rozhodovat, jako, v kterém okamžiku. Jako, jo. A jednou jsem to udělal a on mě jako to vyčetl, bych řekl, velice intenzivně, že to nebyla ta situace na to. A tak jsme to dělali znova. A já jsem měl pocit, že ta situace je stejná, ale udělal jsem to tím jiným způsobem. Jako. Tak mu to zase vadilo, že jsem to měl udělat tím prvním způsobem. Tak já jsem si pak říkal, tak já fakt nevím. Jako. On byl taky pedant, jako, v dobrým slova smyslu, že všechno chtěl udělat tak, jak se má, jako, jo, tak, jak se chce a jak je potřeba.
Takže jak se to nepodařilo, takže tak mně to připadlo, že jsem to podruhý udělal tak, jak chce, ale on to chtěl zase jinak. A zapůsobilo i na vás takové to jeho obrovské charisma, kdy někdy člověk se mohl cítit i trošku menší, než byl no, prostě... Určitě, jako to musím, myslím si, že zapůsobilo na každého. Z něho to vyzařovalo, taková ta sebedůvěra a jistota v tom, co dělá. Jako, jo. Takže z toho si myslím, že on hrozně těžil, že měl takovou tu autoritu přirozenou, nemusel vůbec hrát nějaký divadlo, jak někdy třeba trenéři dělají, jako aby dosáhli něčeho u těch hráčů, takže to on vůbec nemusel. On co řekl, tak to muselo platit a to platilo a všichni se s tím smířili. Jako, jo. Takže v tom byla jeho výhoda, ale i přednost. Vám se stalo ještě jako hráči, že jste, tuším o přestávce, komentoval dění na hřišti nemoc lichotivě, ale nevěděl jste, že Karol Pekne to slyší. Je to tak? Jak to probíhalo? Je to tak. My jsme hráli pohárové utkání Sigma na Slavii v Praze, ale byli jsme druholigoví tenkrát jako tým, takže favoritem byla Slavie, ale tu trénoval velký kamarád a on takový dvojče jako trenéra Bricknera Milan Máčala. A samozřejmě trenér se chtěl, jakoby, myslím to v dobrým slova smyslu, předvést, jako, že i druholigové mužstvo pod ním jako může být konkurencí pro Slávy v prvoligový tým. No a zvolili jsme toho Hoňte Tigra, jako, jak jsme se bavili, a hráli jsme velice aktivně, nahoře napadali, ale poločas jsme prohrávali 3-0. A já jsem jako, já hrál toho libera, jako, jak se hrával, a tak jsem tak cítil takovou větší zodpovědnost za to, než ti ostatní, protože se to na mě hrnulo vždycky ty protiútoky, jako, jo, když to nedopadlo na té jejich polovině jakoby dobře. No a tak jsem utrousil, jako když jsem přišel do kabiny, takhle hrát nemůžeme, ještě nějaký slovíčko tam bylo, který jsem teď vypípl. A neuvědomil jsem si, že trenér přišel hned za mnou, jako, jo, do kabiny. A slyšel to samozřejmě. No tak jsem si chytl svoje a důrazný bych řekl varování, jako že o tom rozhoduje trenér a já s tím už dneska souhlasím, že a navíc trenér má vždycky pravdu. Mm-hmm. Takže od té doby jste si blízkosti Karla Bricknera dával pozor. Od té doby jsem si opravdu dával pozor. Jako, Pane Paličko, řekněte mi, kdo z jiných českých trenérů se ve vašich očích nejvíc významem pro český fotbal přiblížil Karlu Bricknerovi, anebo se teprve může přiblížit? No, přiblížil z té starší generace, jako si nevybavím nikoho, tak jako, ale dnes určitě, dneska už proto, že opravdu ten fotbal dneska je odborná, vysoce odborná záležitost a ne každý se v tom dokáže nějakým způsobem orientovat. A myslím si, že trenér Trpišovský je pro mě ten nejblíž trenéru Bricknerovi. Protože trenér Brickner byl jako první a dlouho jediný, bych řekl, trenér, který využíval i taktických možností jako fotbalových, nejenom kondice a tak dál, a emoce a takové věci, ale ty taktické věci a na těchto je postavený i dnes, jako vlastně ten fotbal. Že je spousta variant, jak hrát, v jakém rozestavení, jak vysoko a tak dále. To tenkrát, když jsem hrál já ligu, nikdo neřešil. Tak, jak neřešil nikdo standardky. Je to neuvěřitelný, ale v těch dobách jako nikdo neřešil standardky. Každý si je rozeberte jednoho, jo, rozdělte si je tam na tom hřišti a to bylo všechno. A u Jindřicha Trpišovského vidíte, že spoustu těch věcí dokáže namodelovat, používat rozličné způsoby, ať už taktiky nebo... Já si dokonce myslím, že kdybych byl u něho na stáži, mám nějakou představu, jako jak pracuje a něco se člověk dozví, ale jsem přesvědčený, že bych byl hrozně, bych řekl, překvapený,
co ještě on dělá víc, co já vlastně si nedovedu ani představit. Jako jo. Já jsem třeba slyšel, a to nemyslím, a nechválím ho, protože jsem slyšel, že je obhromně pracovitý a že sleduje videa jako do rána a takové jako věci, ale jsem přesvědčený, že tu taktickou stránku toho fotbalu, která je strašně důležitá, tak má skvělou. Jako jo. Samozřejmě kondice to je jednoduchý, protože ta taktická složka fotbalová je nejnáročnější. Jako jo. Jako musíte mít nejvíc znalostí, informací, tomu se podřizuje všechno, jako jo. Typologie těch hráčů a tak dále. Takže zvolit tu správnou variantu na toho soupeře je úplně to nejtěžší. A mu se to daří nejlíp, podle mě.